Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, web mám krato.cz a vítám u tohoto videa všechny příznivce sebevzdělávání, kteří se chtějí v tomto konkrétním videu dozvědět něco více o službách v Linuxu. A službách? No, zkrátka, myslím tím systém D. No, myslím tím hlavně, jak to ovládat. Tak jo, pojďme na to. Takže, já si tady, dejme tomu, napíšu nejdřív nějaký skript, ať s něčím můžeme pracovat. A co bude dělat? Bude třeba vypisovat, přidávat do souboru aktuální datum. No. Takže to bude nějaký date logger, prostě datum, čas, to vypíše do souboru. SH, ať vidím hned, že je to skript. Vim je jinak můj oblíbený editor, klidně používejte nano, nebo případně mcedit, nebo něco jiného. Třeba operační systém Emacs, to je taky textový editor, ale je na něj takový vtip, že to, že je tak složitý, on je složitý, takže vtip. Max je výborný operační systém, ale chybí mu nějaký dobrý textový editor. Ale ne, Max je výborný textový editor a umí všechno možný, ale tak složitý, že ho ani já nepoužívám. Tak, my si tu napíšeme nějaký skript, bude běžet pod interpretem bash. A napíšeme si tam jenom date. A když tak, aby nám to přidal, proto dvakrát tady to, aby nám to přidal do souboru date log. Tak, možná datetime, ale escape, uložit. Tak, máme to tu, nastavíme ho jako spustitelný, paráda je spustitelný. A jo, a aby šel spustit odkudkoliv, ale ten soubor vytvářel tady, tak já ještě udělám úpravu. Datelogger, fajn. Že sem přidám takhle cestu. A já ve skutečnosti chci, aby dělal to, že ten datum a čas bude vypisovat neustále. Takže toto udělá nekonečný cyklus. A bude ho vypisovat po 15 sekundách. Tak, co nám toto dělá? Dokud pravda, takže neustále prováděj datum, čas a přidej nakonec souboru date log a pak počkej 15 sekund a pak se vrať zase sem a proveď zase to tež a takhle furt, dokud to nezastavíme. Tak, uložit, ukončit. Vyzkoušíme. Nic to nevypisuje, to je OK. To jsme si mohli tam rovnou něco přidat, tak to ještě napravíme. Přidáme tam něco jako echo. Current date. V uvozovkách dáme ten datum. A uděláme to tímhle trikem, čili on vezme výsledek, to, co vypíše ten příkaz a udělá z toho řetězec, který ty uvozovky tam jsou kvůli případným mezerám a tak dále, který se objeví, použije na tomto místě v podstatě. Já vlastně ty uvozovky můžu rovnou rozšířit, protože celý to je jeden text, že jo, který se má vypsat. Tak, podíváme se. A už tu něco máme. Date log. OK, spustíme znova. A už nám to vypisuje po 15 sekundách, takže vždycky bychom museli počkat. Fajn. A vypadá to, že nám to funguje. A teď v tento okamžik už máme v datelog 3 záznamy, takže já to přeruším. Vypíšu datelog a ano, jsou tam 3. A dejme tomu, že tento datelogger chceme nechat běžet jako službu nebo po staru řečeno démona, chcete-li.
Dejme tomu, když u systém D jsou to už spíš služby. Chceme to nechat běžet jako službu, to znamená, ať po zapnutí počítače to začne běžet, při vypnutí, ať se to ukončí a ať to můžeme ovládat, jako sami to stopnout, spustit a tak dále. Tak. A vybrali jsme si proto, že to uděláme přes moderní systém D. Ten skript může být binárka, může to být jiný skript a může dělat cokoliv. To teď vlastně uvidíme. Tak, tyhle věci se nastavují jako uživatel root. Takže já se na něj teď přepnu. Jo, dobrý, protože jsem zadával před chvílí heslo, tak si ho chvíli pamatuje a přepnul jsem se rovnou. A teď přejdu do takového adresáře systemd systém a podíváme se, co v něm je. Tady pod etc se nastavují právě ty služby systemd. Vidíte tady servis, ne daemon, takže jsou to služby. Je to tak, je tomu tak, ale nejenom služby, ale jsou tu i věci jako mount a taky targety. To jsou v podstatě cíle, ne, tady jsou dokonce sokety. Prostě ten systém D je obrovská věc, časovače, všechno možný. Jsou tu všechny možné služby, tady to monitoruje teplotu disku, je tu syslog, je tu SSH, daemon, server, je tu všechno možné, dokonce používám, mám nainstalovaný TeamViewer kvůli rodičům, taky ten tu má svoji službu, takže spouštím ho teda jenom, když je potřeba, z bezpečnostních důvodů a je tu prostě všechno možný, když máte, já nevím, nainstalovanou vzdálenou plochu server, nějaký VNC server, taky to bude nejspíš. Jak vypadá úvodní stránka Apache 2, tak si odmyslete veškerou grafiku a toto je ona. Důležité je, že Apache It Works funguje nám na tomto stroji. Qenter, ukončíme links. Mimochodem umí stahovat soubory všechno, takže úplně super, když na serveru člověk potřebuje stáhnout nějaký balíček, který není v žádném repozitáři. Zpátky k věci. My chceme ovládat Apache 2, co nám teď běží. To se dělá ovládání služeb všech přes systém CTRL. Mimochodem, to je příkaz, který bez parametrů vypíše všechny služby, targety a všechno, co můžete ovládat. A failed. Network manager failed. Dobře, v pohodě. Hlavně, že nám internet funguje. Má hrozně asi tak. Ale stejně v praxi se setkáváme hlavně se status. A teď název služby. Když dám dvakrát tabulátor, tak mi nabídne teď teda v tomhle adresáře mi nabízí podadresáře, což jsem nechtěl, ale jinak by měl nabízet název, čím doplnit prostě ten název. A já to vím z paměti, že je to Apache 2, takže to napíšu. Status Apache 2. Bohužel to zobrazuje v něčem jako les, takže teď nemůžu psát, teď musím dát Q, abych z toho vyskočil a teď můžu psát dál. A to se dá hloupě obejít, když to hodím do ketu, ale to nemám tak hezky barevný. Takže já to
zadám zase takhle a vidím. Služba je aktivní, aktuálně běží. Není třeba failed nebo, já nevím, exited. Nějaký služby mají povoleno, že po ukončení jsou považovány stále za aktivní a že jsou v pořádku, takže active, exited nebo tak něco by tady bylo. Ale teď je tu active, running, takže aktivní, běží, všechno v pořádku, to je to, co chceme vidět tady. A tady to znamená, že defaultně po zapnutí počítače vendor preset, dodavatel té služby, říká, že defaultně ve výchozím stavu má být spuštěna po zapnutí počítače. A my to můžeme přenastavit v tom případě, kdybychom ji vypli, tak místo enabled bude tady disabled. A to uděláme. Takže já teď zakážu automatické spouštění Apache. Vypíšem si znovu status. A už je tady disabled. Enable samozřejmě dělá opak a to se nám hodí hlavně, když si píšeme ty vlastní služby, že jo, tak je to povolíme. Vypíšu, zase tam enabled, jasný. Když chci zastavit službu, tak podobně používá se stop. Status už je tady inactive, dead, je mrtvá, neběží. Mimochodem, tady jsou poslední řádky z logu, takže proto se tu objevilo, nebo ze standardního výstupu přesně té služby, proto se tu objevilo, že zastavená, stopped. Tím pádem už tady se rovnou můžeme dočíst o nějakých problémech u něčeho. Kdyby nám nestačily poslední řádky, nebo jsme vůbec toho chtěli vypsat víc, a i teda napřed ji vyzkouším, jestli opravdu neběží. A ano, neběží. Taky zase spustíme přes start. Jo, zase se podíváme a už zase běží. Mimochodem, samozřejmě to umí restart, takže teď jsem ji restartoval znova a zase běží v pohodě. Chudák služba. Ale pač je dobrý, ten to přežije. Co jsem to přerušil? Teď jsem se při něčem hrozně důležitém úplně totálně přerušil. Vidíte to, to je pech. Jasný, když jsme dali ten status, tak nám to vypsalo několik řádek, ale když ji chceme vidět víc, tak to uděláme úplně jiným příkazem, aby se to lépe pamatovalo. Protože to ukládá do nějakých logů, no, oni to jsou konkrétně žurnály, je to nazvaný, a my je chceme ovládat, my si chceme něco vypsat, a zase bez toho to vypisuje, já nevím, všechno možné od začátku, počátku, věku. Dobrý, přeskočil jsem to. A my nechceme vypsat všechno, že jo. Má to zase spoustu, no, nechtějte to vědět. Tak, a my použijeme takové typické použití. To je vlastně, tady si to můžu skopírovat. Vložím. Co to udělá? Dobrý. Tam asi bude nějaký symlink nebo něco, že Apache stačí místo Apache 2. Nebo ne. Přeruším. A tak není symlink. Kecám. To znamená, že když sem ale napíšete nesmysl, tak to napíše jenom tohle. Takže musíte opravdu přímo ten název. A tady vidíme posledních, já nevím, 10 nebo kolik řádků. Počítají se od řádkování, takže toto je jeden řádek samozřejmě, toto celé. A pomlčka F dělá to, to je follow, jako následuj, co dál bude předáváno do žurnálu. Takže pokud teď to přeruším bez toho pomlčka F, pomlčka U je unit, tak teď mohu listovat page up, page down a prostě jednorázově se mi to vypsalo a pokud by se teď něco předávalo dalšího do logu, tak to tady neuvidím. Když to s tím pomlčka F, když se bude něco dít, nevím, kdybych přistoupil na tu adresu, i když to se sem asi nevypisuje, co to tak vidím, že jo? No jasně, to se sem bohužel nevypisuje. Tak bych to tu viděl.
Takže sem se vypisuje jenom standardní výstup a tam je asi nastaveno, že access log bude někam do nějakého souboru access log. Každopádně u jiných služeb je toho vidět, já nevím, tam můžeme si prostě, jo, dobrý, můžeme si takhle vypisovat služby. No a co když třeba u toho Apache nám nestačí těch 10 řádků, tak můžeme napsat pomlčka n, třeba 30 dáme. No a máme to tu, bez toho pomlčka f, to vypíše jednorázově, dáme q, ještě to takhle smažu, buch, q, a mám tady krásně vypsaných posledních 30 řádků standardního výstupu služby Apache 2. Tak, no, teď mluvím tak dlouho, že jsem zapomněl, v jakém je stavu, ale myslím, že běží. Jo, je běžící. A misi a závěr, kvůli tomu jsme psali ten skript jednoduchý. My si vyzkoušíme rychle nějakou službu vytvořit. Já popravdě řečeno to dělám tak, že si vždycky nějakou existující, ideálně nějakou tučnou, co to tam má hodně, tak si skopíruju. Chceme službu, takže zduplikujeme něco, co je opravdu servis. Takže F5 a teď, když napíšu přímo název, tyjo, jo, my máme tu date logger service názvu. A F4, editace, to mi automaticky otevře. Aha, takže já si tady zvolím, že chci můj oblíbený editor Vim, Basic, jako to je ten hlavní, to je ten nejlepší. Z těch Vimů, vy si zvolte klidně ten Nano, takže by vám stačilo Enter. Je intuitivnější a lepší ten Nano, takže tady to je jenom pro blázny, ten Vim. Takže to není, že bych nějak chtěl vás rážet, ale prostě já používám Vim spíš ze zvyku, než nevím, no, prostě nevím. Tak, a my jsme to zduplikovali, tak to trošku probereme, takže jo, dobrý. Takže místo tady toho napíšu něco jako our testing service, já nevím, i když to se píše i sem. Dokumentaci nemáme, description bude logging, nebo it's logging date and time každých 15 sekund, něco takového. To je jenom popis té služby, source path nechceme, dokumentaci nechceme, před čím a po čem, můžeme tady určit buď cíle, čili po jakém stavu, vidíte tady, má se to spustit, já nevím, po tom, co budou dostupný vzdálený souborový systémy, třeba tam můžete napsat a tak dále, a s čím je to v konfliktu, takže když se vypíná počítač, tak se má ta služba ukončit, bylo to u HDD temp, který monitoruje teploty disku, takže prostě tam bylo řečeno, pokud se ukončí, počítač ukončuje, tak se má hned přestat monitorovat. My to všechno smažeme, my to nepotřebujeme. Typ je forking, to je trochu zvláštní, to taky smažu, restart tady dám, pokud by ta služba spadla, tak zkus za 15, ne, za 60 sekund zkus znovu nahodit. Timeout nepotřebujeme, nepotřebujeme. Důležitý, občas se vám může hodit. Jsem zadat uživatele nějakého skupinu, takže prostě, když to nemá běžet pod routem, tak se musíte napsat něco takového. Kompletní nápověda, najděte si to k systemd unit, kompletní nápovědu, tam máte všechny tady ty věci krásně popsané, je to fakt hezký, najděte si to, všechno tam je. Tak a tady napíšeme, co se má spustit, takže my máme nějaký ten date logger, ale pozor, tam se to vždycky musí napsat s kompletní cestou. No a teď mi někdo řekněte, jak byla. A já to teda uložím a ukončím. A podívám se ho krátko demo, jo, to je ono. A dál to bylo. Ty jo. Já se přiznávám, já jsem se ztratil. Tak to byl nějaký krato. A krato kursy na demo, to je ono.
Takže tady ho máme, datalogger SH, skopíruji, znovu se vrátím, OK, tak rovnou, vim datalogger service, a to je správně, akorát, no to jsem mohl skoro nechat, ale to je jedno. To je skoro nechat, to je skoro jako z korona, no. Fuj, no nic. Dobrý. Takže tady jsme napsali, co se má spustit, když napíšeme, když spustíme tu službu, toto je to, co poběží jako ta služba. Já to uložím, ukončím a vyzkouším, čili System Control Status Date Logger, tabulátor doplnil nádherně. A par Service Restore. Jo, jasně, tady jsem udělal nějakou chybu, tady je to myslím něco jako Restart Time. Ne. Jo, to bude ono. Jo. Ne, vůbec. Moment, zamyslím se. Jo, jasně, aby se to lépe pamatovalo, tak je to restartcek. A ještě bych sem pro jistotu napsal i pro ostatní lidi, co by to četli, že vždycky se má restartovat. Je tu zase několik možností, co jsem mohl napsat. Uložíme, teď vyzkoušíme a tohle už by mělo být v pohodě, tady to je z minula. No a vidíme tady inactive dead, tak nastavíme, povolíme přes enable automatické spouštění přes přihlášení, což nám takhle vytvořilo symlink, jak tady vidíme, ale stále neběží, protože to pouze povolilo automatické spouštění, ale nespustilo ji. Mimochodem tady vidíme description a je taky vidět ta description při bootu systému, když ta služba startuje mimochodem. Takže k tomu je dobrý vyplnit správně. No a my spustíme, ale počkat, my to uděláme tak, že se podíváme. To jo, mám furt ten adresář? Ne, nemám. My se podíváme do toho adresáře, na ten soubor, kterého se lokuje. Vypíšem si ho a vidíme tady poslední záznam 353. System Control Start. A teď si vypíšeme zase ten soubor a 4.11.43, takže to je řádek, který se přidal tím skriptem, který nám běží. Mohli bychom si ho taky takhle vypsat, ověřit, že nám běží. Aha, přesně tak je tady. Mimochodem, jde tam i napsat parametry, myslím, do toho řádku bez problému. Takže můžeme i něco spouštět z parametry a odlišit takhle třeba. Dle potřeby, tak vypíšem znova a mluvím dlouho, protože už se přidal další řádek, jak vidíme. A když si zase vypíšeme status třeba, co tam bude? No, bude tam tady to, protože jestli si vzpomínáte, tak my jsme do toho skriptu, tady je, a my jsme do něj napsali, aby se to nejenom přidalo datum do souboru logu, ale aby se něco vypsalo na standardní výstup. A jak jsem říkal u toho Apache, tady se objevuje to, co ta služba vypsala na standardní výstup. Tak už je tady o dva záznamy víc, bude tím pádem i o dva záznamy víc tady. Takže toto je to, co ten skript vypsal na standardní výstup. A jak jsem říkal, journal control, využijem ho. Pane bože, co to sem píšu? Jo, date logger, že jo? Mimochodem, myslím, že to odpouští oba dva příkazy, když nenapíšete tečko service, tak je to v pohodě. Tak, teď to třeba stopneme, zase spustíme, stop, start. Zase journal control a tady to vidíme, tady to je od system D, že to stop, zastavuje, zastavil, spouští a tady už to něco udělal. A znovu, takže teď zase ten skript běží. Tak, ať mi tu neběží, tak já ho stopnu a dovolím si ho zdisablovat.
A ještě vám ukážu jednu věc, když já ten skript, kde je ten tady, když teda ten, tady to je jednotka, to je systemd unit, specifikace systemd unit, a co teď koukáme, mimochodem systém, co tohle, žurnál, co tohle, tady to, jak se píše, všechno to máme popsaný, snad i v tom manu to je. Samozřejmě tady to tam bude. A systém.d taky? Ne, tak jenom systém.d. A tady by to mělo být nějak popsaný stručně něco, ale to my nechceme. Najděte si na webu o systém.d, myslím, že těch autorů dokonce, tak to tam máte popsaný, co tenhle parametr dělá. Případně to můžete opsat z jiné služby, kdybyste tápali. Tak a co když já to tady změním ze 60 třeba na 30 sekund? Mimochodem, nedával bych něco jako jednu sekundu, nebo ať se to restartuje i hned, protože když tam budete mít v tom skriptu chybu, nebo jak to bude blbnout, tak se to bude neustále hrozně rychle restartovat a tím vám zatěžovat server, pochopitelně. Tak, když já dám uložit a napíšu, že chci vidět status. Tak, tady je. Jo, tak tady nic nepoznáme, ale normálně by mělo být potřeba, pozor na to, použít po každé úpravě už existující služby, po každé úpravě byste měli zadat systém, co to takhle. Když napíšete nesmysl, hodí to chybu, takže tohle skutečně existuje. A co to dělá? Daemon, pomlčka reload. Měli byste to použít po každé editaci tady těch souborů. Protože to znamená, že ten systém control si znovu, co to bylo, ať jsem přesnější, si aplikuje ty změny, které jste udělali v některém nebo v některých z těch souborů. Takže to může být nutné spustit po každé změně definice té služby. A mimochodem stačí také jenom napsat klíčové slovo reload a za něj název té služby a to znovu načte pouze tu jednu službu. Ale nyní si vypíšeme stav naší služby. Tak jak jsme řekli, tečka servis není nutné psát. No a vidíme tady, že Apache běží a ten náš skript je zastavený, je mrtvý, zakázaný a neběží. A prostě to vypíše takhle víc věcí. Zároveň můžeme to hodit do ketu nebo třeba do nějakého mail, tady naši nějakou mailovou adresu a tím pádem a to hledat do cronu a sledovat, i když to je skoro nesmysl. Existují lepší způsoby monitorování, ale mohli bychom takhle sledovat, jaký služby zrovna kdy běžely. Nebo to třeba přesměrovat do souboru. A to je asi tak všechno. Zmíním ještě jednu věc, pozor na to, u OpenVPN, to je zrovna případ, když napíšete status, tak vám to napíše jako blbost Active Exited, protože tady to funguje trochu jinak, že musíte napsat zavináč. A dokonce vám tady obvykle ani nenapoví a se mu ty musíte napsat název souboru bez přípony, myslím, v kterém specifikujete tu VPN síť, ke které se to OpenVPN připojuje. Prostě jak je OpenVPN dělané, že může mít více připojení zároveň, jedna služba, tak to se dělá takhle právě takových služeb, které mají na starosti více věcí, více připojení třeba zároveň, tak se to dělá přes ten zavináč. Tím pádem i ta specifikace té služby je docela zajímavá, je jiná. Je tam prostě řečeno, že je to taková multislužba, že tam toho může běžet víc pod tou službou, víc připojení na více serverů třeba.
Tak, ještě pro kompletnost, myslím, že pod systém, tady jsou systémové služby a že to, co je v tom ETC, systém D systém, tak jakoby přebíjí to, co je v tomto adresáři pod tím lib. No, výborně. Tak já myslím, že už je to asi všechno, tak ať si pokocháme, já tam dám zpátky ten náš oblíbený adresář nebo rovnou soubor, jestli si ho vypíšem na závěr. No a ukončíme to, takže jak jste viděli, má to mnohem víc parametrů, než jsme tady zmínili, takže na to se ještě tak potom podívejte, až to budete potřebovat. A lze přesto měnit i run level, takže no, i restartovat, i všechno možný. Je to takovej malý svět sám o sobě, ale je to zajímavý a mně teda osobně to dává hodně velký smysl. Celý to systém D. Odpůrci by se mnou nesouhlasili, ale mně to dává docela velký smysl, tak jak je to pojatý. A hlavně, jak jste viděli, tak i obyčejný člověk si teď bez problémů může napsat svoji nějakou službu. Pokud vás k tomu ještě něco napadlo, nebo dotaz, na co byste se chtěli zeptat, nebo připomínka, nějaký tip, jak vy, co vy často zadáváte za příkazy, tak to napište dolů do komentářů. Pokud se vám toto video líbilo, dejte mi to zpátky vědět, nejlépe tím palcem nahoru, co je pod videem. Pokud jsem na něco zapomněl, tak se to pokusím napsat do popisu nebo vůbec seznam tady těch příkazů, co tu byly. A nezapomeňte se přihlásit k odběru, pokud ještě nemáte. No a to je ode mě pro co se týče základů, systém kontrol, journal kontrol a tak dále, zkrátka systém D. To je ode mě, čili od Petra Kratochvíla. Prozatím vše, těším se příště.